Pojď. Yes, yes, kamo, já vám přísahám, tohle je moje, to je jako živě, co vidí moje první sedmička v životě. Yes lidi, vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další díl z vaší oblíbené série openingy fanoušků. Doufám, že jste rádi. A dneska tady máme účet týpka, kterému chybí jeden brawler a to je Sandy. Pokud padne, tak to bude masakr, jo, protože by to byl nejvzácnější brawler, který nám zatím v této sérii padnul, to bylo epic. A ještě říkal, že mám dávat pavry na Leona a jakmile to, pokud to půjde, tak dát všechny na max. Tím pádem budem dávat asi, prostě budem upgradit, jo? Takže asi tak. A má tady teda, bohužel nemá brawl pass, což je velká škoda, ale má ten první pas. Pak po tohle samozřejmě a pak má 22 big boxů, jo? Mohl by padnout ten Sandy, s tím, že určitě chybí nějaké star powerky a gadgety. OK. Nevím ani, jestli mám otevřít trophy road, nejspíš ne, že jo, když tady je jeden megabox, takže radši ne, jo? A jdeme asi na to, protože nevím, co dělat, počkej, mohli bychom se kouknout na šance. Jaké má šance? OK, tak obávám se, že Sandy zrovna dneska nepadne. Tak jdeme na to. Jo? Big box. Nic. Jo? Zatím nic. Brawl box. Sprout a Max. Big box. 94 coinů, 8x Sprout, 16x Dynamite a 30x Max. Megaboxy možná necháme na konec, co? Big box. Víte co, dáme to podle pořadí, ale až na megaboxy ty necháme na konec, ok? Takže tady opět nic. Brawl box. Byl by extrém, kdyby padl Sandy, bylo by to mega. A to by bylo fakt hodně epic, ale nevím ani, jestli v tom mám věřit, protože přece jenom je to hodně malá šance. Ale asi v tom věřím. Napište do komentu, jestli v to věříte. Já v to věřím. Já doufám, že padne. Já? Bylo by mega, kdyby. OK, zatím nic, jo? To už jsme toho pár otevřeli, jo? 50 coinů, big box, 62 coinů, tick, Mr. P a B. Další megabox, takže ten vynecháme. Brawl box, opět nic, Gale a Frank. Další big box, 87 coinů, 11x Surge, 15x B a 16x Gale. Další Brawl box, coiny, 8-bit a Brock. Zatím nic. Já nevím, jestli nemám moc velkou sumu, ale prostě zatím nic nepadlo. Jenom pavry prostě zatím. Takže pavry teďka na Leona říkala, že jo? Tak, další big box. A dva itemy. Nebylo to tak tragické, 53 coinů je pořád ještě šance nějaká. Je to ještě furt v pohodě, jo? Je to lepší, než když tam máte třeba 120 coinů, jo? To už... pojď, prosím? Ne, škoda. To mohlo být, tohle fakt mohlo být. Další megabox, takže vynecháme. 130 coinů, 16x B, Rico a Brock. 100 coinů. Brawl box, 23 coinů, jo, a jinak, tady je Surge, ale on ho už má, jo, asi mu padl, já nevím. Každopádně prostě ho má, protože mu chybí, že jo, jeden brawler. Kde pak máme Leona? Kde pak ho máme? Tady. Tak, 50 pavrů na Leona. Další big box. Yes, teda, tady to furt není jistý, 39 coinů, to je takové, fakt ne, kámo, to si děláš. Fakt nic, jako vážně, já jsem už doufal, že tam bude něco. 10 gemů. Další big box. 116 coinů. Mortis a Ems. Brawl box. Coiny, Tick a Kara. Další big box. 42, prosím, už by to chtělo. Já se bojím, že nepadne ani gadget, jako to by bylo mega bad. Pane bože. Bum, nic,
14 coinů Frank a Pam. Další power, takže opět na Leona. Brawl Box. Gadget. Hurá, první věc. Gadget na Marleyho. Nice. 10 gemů. Další Megabox, takže vynecháme. Brawl Box. Coiny. Nanny a Leon. Leon už se pomalu blíží k maxu, mám pocit. Big Box. 66. Nic. Škoda, škoda, škoda. 200 coinů. Další Big Box. Brock 8-bit. Pavry na Leona. A to už opravdu chvilka, než bude na maxu. 10 gemů. Další Big Box. 60 coinů. Mortis, Tara a Frank. Brawl Box. Počkej, já bych se mohl kouknout na ty šance teď, že jo? Už něco málo už jsme otevřeli. No, zvýšilo se o dost málo teda. Kde pak jsme skončili? Tady. 200 coinů. Big Box. 47, prosím už. Ne, prostě z Big Boxu ještě nic. Další Brawl Box. A škoda, škoda, škoda. Další Big Box. 49, prosím. Nic. Zase Bibi, Frank a Ems. A žádný gadget ani nic. Pořád prostě. Yes. Yes, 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 yes. Tam prosím, prosím Sandy. Sandy, prosím Sandy. 3, 2, 1. O, škoda. Gadget na Crowa. OK. 20 gemů. To je hodně pěkné samozřejmě. Další Brawl Box. 22 coinů. 8-bit a Nanny. 100 pavrů. Ty dáme opět na Leona a teď už dostaneme, mám pocit, i coiny. Protože už je na maxu. Tak. Big Box. 64, to nejspíš nic. Správně. 500 coinů, to je celkem dost. Kolik má coinů? 3000 už, OK. Teoreticky bychom mohli upgradeit už teď, ne? Upgradeneme ty, co má na osmičce, aby mohly padnout star powery. Takže upgradeneme Penny. A ještě někdo tu byl. Jo, Primo. A ještě Poco nebo Barbie. Upgradeneme Poca, protože na Barbieho už padl gadget. A teď už má 178 coinů. Tak dáme zase tady. Tak. Big Box. Boom, 55, takže asi nic. Škoda, škoda, škoda. 500 pavrů. Teď na koho to dát, ale? Protože... Já nevím, jestli bude souhlasit, jo, ale asi to dám na Surge. Protože na ně mám nejmí. Takže to dám na Surge, jo? A teď 22 Big Boxů. 41, pojď. Ne, škoda. Z těch 22 Big Boxů prostě něco padnout musí. Tomu věřím. Není, je nereálné, aby nic nepadlo. Dvojka, ok, tak nic. Musí. Já tomu věřím. Já pořád věřím tomu, že Sandy padne aspoň z těch Megaboxů. Nebo aspoň z Megaboxů. Já prostě, že padne. Já prostě věřím. Já to prostě věřím. Já jsem v tady těchto věcech v openingzích většinou hrozný optimista. Ve všem věřím. Yes, 36 coinů. Yes, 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 yes. Musím Sandy. 3, 2, 1. O, škoda. Gadget na Taru. OK. Já doufám, že padne. Prosím, já fakt chci, aby padl. Rico. Dynamike. A B. 70 coinů. Karl. Tara. A Max. Ještě 14 Big Boxů před náma. Zase nic. Pať. 48. Nic. Škoda, škoda, škoda. Já prostě věřím v to, že to padne. Jo, já nevím jak vy, já v to věřím. Já v to stále věřím. Pak propočítáme, kolik máme ještě Big Boxů před sebou. Teda Mega Boxů. To ani nevím. Něco okolo 7, 8, nějak tak. 103, OK, tak to nic. 134. OK, 134 to úplně
To není zrovna dobrý, pokud chcete nového Brawlera nebo Gadget nebo Star Power. Jo, to úplně nejlepší není. Nic. Škoda. Boom, boom, boom. Nic. O, škoda. Posledních 5 Big Boxů. To 6 a 2 itemy, takže tady to bylo úplně 100%, není, že nic není. 59, pojď, ne. Token doublery, ty padly na začátku někdy, mám pocit, a od té doby už ne. 3 Big Boxy, pojď. 104. Boom, 61. A škoda. Další token doublery, nice. Poslední Big Box. 100 coinů přesně. 8-bit Surge. A Mr. P. Opět teďka koukneme na šance, jaké jsou. Už jsou skoro 0,1, což je pořád hrozně málo. Počkej, takže 10 Big Boxů přes, teda Mega Boxů. Počkej, 1, 2, 8, 9, 10, jo. Protože mám pocit, že tady má ještě ten jeden Brawl Box, protože si to nechal na památku stejně jako třeba já, že jo? Huch, takže 10 Mega Boxů, to je celkem ranec, jo? Takže doufám, že padne aspoň Star Power třeba. Pětka, takže nic, asi. Aha, okej. Okay. Jenže, že už tady jsem viděl většinou pavry na Brawlery, kteří byli skoro maxlí, jo, tak jen jestli třeba už nezbírá pavry jenom na 4, jo, protože mohlo by, že jo. Sedmička třeba by byla dobrá, nebo nedej bože, osmička, pane bože, to by byl extrém, kámo. Další megabox, šestka. Boom, yes, pojď, 3, 2, 1, teď, o, škoda, ale je to dobrý gadget, jo, ok, ještě 7 megaboxů mám pocit, 7, boom, je další 6, tam je, 3, 2, 1, první Star Power dneska, Star Power na Poka, kterého jsme shodou okolností na tu devítku upgradely. Kolik máme těch coinů, bychom zase někoho mohli upgradenout, co? Ideálně ty na osmičce. Upgradeneme Mortisa, protože proč ne? Pak ještě má coiny? No, nemá. OK. Tak ještě 6 megaboxů, OK. Ještě šance, sorry, že se na to furt koukám, ale mě to prostě zajímá, já se podle šancí řídím. Mě mimo Sandyho, ale Leona těsně. Vypadli všichni, no prostě, Crow a Spike vypadli nad šanci 0,2, ale on asi na 0,18, Sandy asi na 0,12, ale to už je vedlejší, jo. Pojď. Yes, yes, kamo, já vám přísám, tohle je moje, to je jako živě, co vidí moje první sedmička v životě. Moje první sedmička. Já jsem měl několikrát, nebo ne, že několikrát, třeba čtyřikrát jsem měl na hlavním účtu jakoby dva itemy, protože jsem maxlej, ale sedmičku jako takovou jsem neměl nikdy. Ty vole, prosím. Boom, kámo, prosím. Takže to první to není, jo? To první to prosím mít nemůže. Takže co to je? 3, 2, 1 a teď prosím. Klon, OK, OK. A teď 3, 2, 1, prosím, Sandy. 3, 2, 1. Oh, ne! Kámo, ale padlo to hodně zatím. Docela jo, já pořád věřím v toho Sandyho. Vy mě už znáte, kteří máte za úplnýho magora, ale já prostě doufám, že padne. Pětka, škoda. Takže nejspíš nic. Ale token doublery. Po těch megaboxech se můžou taky zvyšovat šance, ne? Jo, už je 0,1. Pojď. Pětka. Ach. Fakt, že nic. Prosím, poslední 3, jo, jsem si to myslel dobře, pojď, 5. Aha, já chci, ale to Sandyho, já ho fakt chci, poslední 2, v posledním, kdyby to bylo, tak to je extrém, a nebo v tomhle, prosím, já to fakt věřím, 3, 2, 1, aaaa, prosím, poslední megabox, já ho fakt chci, víte, co by to bylo, kdyby nám tu padla legenda, pojď. Ne, rý, sakra, kámo, ale 8 itemů, to je celkem dost nice, ale Sandy nepad, jej, Sandy nepad, kluk jeden,
A to je škoda. To je škoda, to je velká škoda. Kdyby padl, byl by to extrém a já bych měl zase úplně cringe reakci. Znáte mě, že jo? Nepadl. Škoda. A ty šance teďka vypadají jak? OK. Jsou docela malé. Já doufám, že mi Kuba půjčí účet, nebo Kubas, mi půjčí účet i příští sezónu Brawl Pass. A třeba bychom zase hantili toho Sandyho, určitě si na to vzpomenete, až to budeme hantit, tak vám to nejspíš něco řekne a nejspíš to tam řeknu i já, že už jsme to dělali minule a nevyšlo to. Každopádně doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, určitě dejte like, pokud jste nový, dejte odběr, sdílejte, já se s váma loučím a u dalšího videa čus!